Tady zajebal 108 VIP, ty vole, ne 108 VIP, 108 a VIP fejky. Yeah, like the attention, girl, I know you. But you're everything I want in life. We're fighting danger like kung fu. The love I feel is deep inside. The others don't matter. It's honestly us against the world. We're the perfect team. You're my dream, and I just want it. If you ever need a helper, hey, you should know that I'll be there day. Jo. Ty vole, mrdám to. Odejdi. Hej, Jirko. Ty vole. Jo. Ty to... Jirka... Čuro edit. Čuro Jirka flat edit. Tam nějaký... Takže já... No, flat edit. Kámo, zbejí, dělá mi plošinku, bro. Flat čuro edit. Na. To bude flat edit, protože flat a edit. Jo. Čuro flat edit. Flat edit jako pod... potopě. Zapal. Flat edit jako flat a edit. Já to seru. Tak nám řekni ještě tvoje pocity z toho prvního pojezdu. První pojezd. Bylo to na piču! Bylo to na piču! Bylo to na piču! Čau, Jirko. Sýrka? To je jedno. Úplně na klid hráš na fletu. Je tam, kurva! Dělej ty vole, jak jsi jde? Je tam! Wow, ty krávo! Ne, kokon! Ty vláčo! Oni! Ty nejde behind the scenes tohle. Ty pičo! To jsem to zajebal! Ty vole! Poprý, že? Ty se nemůžeš kalahu, nebo? Cože? A ten debil asi před pětím ho tamhle říkal. Zkusí hodit báro. Ty vláčo na to! Kurva! Jsi to čanu z nosu! Takže tady nemám mikrák. To je piči, to... Nebo něco tam bude slyšet, ne? Ale to báro pojď vyhrotit. Jo no, tady děláš ty vole ty, jak to jmenuje. Fuk, že mi tady děláš, ale báro nevyhrotíš, tak jako co to je. No dělej, vyhrotíš, dneska seš iPhone. Jo, teď na fletu dělej, na to máš výšku. Na to máš výšku, dělej, v tom dáš jak nikdy. Kámo, uvidíte, double bar. Čom jo? Stich! Dělej, hoď ho tam! Ten jde ty točky.
Kámo, čumte na to, ty vole! Kámo, jsem dobrý, vole! Dobrý! No! Ty vole! Hej, dej ho na tom kole, co na tom hrotí? Máte, neslyšíš to sluchátko, já nevím opět. Dej to na tom kole, co na tom hrotí, že to dáváš. A vejšku na to máš. Vlastně možná, ale. Hej, dva. No Hendro. Kondor. Kondor. Double studio debut. Viděl jsem to! Oh, ty vole! Ano, na kole, tak možná. Hej, Vil, smrdí. Jo, to dáš. Kolik dělá tě? Jo, ty kolovi. Pět. 35. Tohle bude edit sám o sobě, ty vole. Jirka pomlčí. Švihovský šůrák edit. Švihovský čůro edit, vole. Švihov čůro edit. Jo, no. Jo! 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 Nice! Konečně! Já si že mi to vyrazí z ruky. Posi, jo! Ty ve konečně to jo. Yes, kámo! Já nevím, spadlo to kolo. Teď jsem se o něco praštil do hlavy. Jak mám už jít tak? Co ti až teď? Hoši, jaký jsem? Jsem čurák! No, dobrý, ne? Jako jsem já. Tak tu už. Jako si mě.